zatiaľ na Romské zábavy, ja a pani Čonková, Romové sú strašne spokojení, pretože nikto tady tak ešte na Brnensku nezaložil pro Romy takovou akciu ako pán Romstávenek, jeho pani. Sa nám rýpárom prišlo, priamy do nás.
osoba šalíkala, lajdaka. Nebo to zále, buď hodná hodná. Máj nalibetí, víš to? Pánu nalibetí. Za 9 měsíců jsem tady těch na svého začal. Pači, kde je kdo? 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 Pači, kde Just get one more.
I should sugar, sugar, sugar.
Thank you.
a sú býva veľmi živie.
Tady bych chtěl přivítat i naše muzikanty na naší partě.
Thank you.
Radši je, radši jsou tam. Ahoj, ahoj. Ahoj. Neboj se, nedostane si to dom. Tak, holky. Bomba, bomba. Thank you.
Ma sta cuore Emilio. Thank you.
Jero, Jero, vypni. Nebo čak na půl mlej kale čami. Zenu, máš je za mamou. Thank you.
podporu. To je kadekel podporu. Thank you.
Pani Rosyny Kermale, dziękujemy. Przydałam wam słowo. Takie silne obrazy modły jest pana Sierzyka. Dziękujemy. Jakże? Wie to nasz kamerat. No, ty kamerat wie nas. No, no a co my si dáme? Rychlou podalou? Čartáš? Co si dáme? Pomalou? Takže dáme pomalou krásnou a písničku, kterou má rád samozřejmě náš milovaný, náš kamarád. A vy nevíte, kdo s náma hraje, jaká je čest, kdo s náma hraje? Milan Kroka od kapely Kale, od Vilibili. Milan Kroka! No a my si dáme takovou paní, která máme tu tě. Takovou krásnou, pomalou věc. Takže paní, která máme tu tě.
kam! Thank you.
Takže já živím, žádná samozřejmě písničku za nás. Pro majitele podniku a pro Anito. Takže pro tebe a pro majitele podniku solo. A věřím, že Léna Ličí a sejho se ví. Tak pane holu, jak se máte? Mluvte. Není pivo. Teď se na výsledku. Já nejdu moc a...